Přeji vám příjemný podvečer, dámy a pánové, v této chvíli, která je jako stvořená proto, abychom si sice po tom celodenním schonu odpočinuli, ale nenechali zároveň naše mozkové závity tak úplně ležet ladem. Bylo by to škoda, je neustále třeba je procvičovat, protože nevíte, kdy vám mohou být k potřebě. Takže i v tomto čase, v novém roce, tedy v novém letopočtu, se pustíme do soutěžení. Dnes s těmito třemi soutěžícími. Pan Vladimír je vychovatelem a je z Boskovic. Vítám vás. Přeji vám dobrý podvečer. Pan Michal je lékař a je z Olomouce. I vás vítám, přeji hezký podvečer. A pan Pavel, který naši trojici dovršuje, je pracovníkem firmy, která vzdělává dospělé. My si budeme muset už, pane Pavle, trošičku popovídat o tom, co to vlastně ta vaše firma dělá, protože neustále tady nadhazuju tuhleto tajenku vlastně. Bydlíte ovšem v Kladně, to bych samozřejmě neměl zapomenout, ale hlavně musím dodat to, že jste u nás už po čtvrté a že jste si zatím vyhrál 139 500 korun. Já jsem minule podal trošičku mylnou informaci, která zněla trošičku lépe pro vás, byla přes 200 000, to byste určitě přivítal, ale to by bylo tehdy, kdybyste byl býval skončil minulém pořadu. Ale jste tu opět, my vás samozřejmě rádi vítáme a věříme, že i dnes přispějete k vysoké úrovni našeho pořadu. Pustíme se do něj. Podívejte se spolu se mnou, co dnes nabízí trio, tedy první kolo. Jménem zákona, to je první téma, grafické techniky další, potom budeme poznávat města, Feuchtwangerovy romány, nějaké zkratky a slova s N na konci i na začátku. Čím začneme, to je na panu Vladimírovi. Takže grafické techniky za 4 000. Technika, při níž grafik ryje ostrou jehlou do vyleštěné kovové, zpravidla zinkové destičky, matrici protisk, se nazývá... Vladimíre? Kovotisk. Není to kovotisk. Soupeři? To je suchá jehla. Dál, Vladimíre? Tak ty grafické techniky za 3. Jak nazýváme techniku, při ní jsou tisknoucí místa vyhloubené do matrice? Pavel? Zkusím hlubotisk. Je to hlubotisk, neboli tisk z hloubky. No. Feuchtwangerovy romány za 5 000. Události americké revoluce popsal v románu Lišky, doplňte 2 slova zbývající. Lišky. Lišky na vinici. Pavle. Romány za 4 000. Jak se jmenuje Feuchtwangerův román o ošklivé vévodkyni Markétě Piskaté Maultač? Tam už byla docela hezká návodná nápověda. Ošklivá vévodkyně se přímo jmenuje. Pavle. Romány za 3 000. Takže ty 3 000 už jsou vaše. Tak romány za 2. Jmenujte alespoň jeden díl trilogie Čekárna tohoto německého spisovatele. Tak třeba Úspěch, případně Sourozenci, Oprmanovi a nebo Vyhnanství. Romány za 1 000. Období křižáckých válek, boj mezi Španěli a Araby na Pyrenejském poloostrově, je líčen ve Feuchtwangerově románu Židovka z, doplňte španělské město, Vladimír? Toleda. Stoleda. Zkusíme prémii. Nacisty byl filmově zneužit Feuchtwangerův román s názvem Žid, a teď doplňte, Vladimíre, příjmení. Žid Süß. Správně německy přečteno. Vladimíre. Grafické techniky za 2. Uveďte cizí termín pro kamenotisk. Vladimír? Litografie. Ano, to je litografie. Grafické techniky za 5. Pojmenujte techniku užívanou zejména při tisku známek, bankovek, cenných papírů a podobně. To je ocelotisk,
nebo ocelorit. Prosím, Vladimír. Takže jménem zákona za dva. Kdo jiného zjedná, přiměje nebo svede k provozování prostituce nebo kořistí z prostituce provozované jiným, se dopouští trestného činu? Vladimíre? Kuplířství. Kuplířství, ano. Jménem zákona za 3000. Tak dáme si další předpis, další zákon. Jak se podle trestního zákoníku nazývá čin, kterého se dopustí ten, kdo proti jinému užije násilí nebo pohrůžky násilí v úmyslu zmocnit se cizí věci? Pavle? Loupež. To je loupež, ano. Grafické techniky za 1000. Jak se nazývá grafická technika spočívající v protlačování barvy přes síto? Pavel? Sítotisk. Zase ten váš telegrafní způsob přihlašování měl úspěch. Grafické techniky prémie. Technika, kde matrici tvoří skleněná deska pokrytá materiálem citlivým na světlo, se jmenuje? Světlotisk. Je to světlotisk, ano. A vy si vyberete tentokrát? Peníze. Peníze. Zkratky za 5000. Řekneme-li nafta, nemyslíme tím jenom pohonou látku, ale také zkratku zóny volného obchodu, kterých 3 států se týká. Nafta. Vladimíre? Mám takový dojem, že to jsou Spojené státy, Kanada a Mexiko. Úplně správně. North Atlantic Free Trade Area. To je ta zkratka nafta. A je to skutečně Kanada, Mexiko, USA. Vladimíre? Takže jménem zákona za 1000. Kterého trestného činu se dopustí ten, kdo neplní byť z nedbalosti svou zákonnou povinnost vyživovat nebo zaopatřovat jiného? No, tomu se říká zanedbání povinné výživy. Vladimíre. Takže zkratky za 3. Která 3 písmenná zkratka se používá pro odborné označení takzvané nemoci šílených krav? Pavel? BSE. BSE, ano. Zkratky za 4. Zkratka VŠ označuje samozřejmě vysoké školy. Která vysoká škola má zkratku VŠHT? Michal? Vysoká škola chemicko-technologická. Ano. Tak to byly první body Michala, určitě nebudou poslední. Vybere si sám teď. Jménem zákona za 4000. Kterého činu se dopustí ten, kdo si přivlastní cizí věc, která mu byla svěřena, a způsobí tak na cizí majetku škodu nikoli nepatrnou? Pavle? Zpronevěra. Ano, přesně tak. Zpronevěra. Jménem zákona za 5. Který trestní čin spáchal ten, kdo jiného násilím, pohrůžkou násilí anebo pohrůžkou jiné těžké újmy nutí, aby něco konal, opominul nebo trpěl? Michal? Trestní čin útlaku. Útisku. Útisku. Ani to není ono, bohužel, soupeři. Pavel? Vydírání. To je vydírání, ano, přesně. Jménem zákona prémie. Ten, kdo jinému bez oprávnění brání užívat osobní svobody, se dopouští trestného činu, doplňte. Omezování osobní svobody. Vladimír teď se neudržel, ale bylo to sice, určitě byste to věděl, ale bylo to určeno už jenom teď, nebo tentokrát jenom pro Pavla. On to velice správně určil, omezování osobní svobody, čili si může opět vybrat. Vyberu si opět peníze. Opět peníze, ano. Vladimír bude mít šanci teď až. Ale Pavel vybere, v čem to bude. Zkratky za 2000. Uveďte zkratku pro německé průmyslové normy a nebo také pro citlivost fotografického materiálu. Pavel? DIN. DIN. Deutsche Industrie Normen. Je to v tom prvním případu. Zkratky za 1000. Tak, tady zkratka chyběla, ale za to 1000 pro vás. A zkratky prémie. V roce 1951 uzavřeli 3 státy vojensko-politický pakt ANZUS. Jmenujte alespoň 2 účastnické státy. Austrálie, Nový Zéland a Spojené státy americké. Ano.
z jejich názvů, těch států samozřejmě je tvořen název toho, nebo zkratka toho paktu. Body nebo peníze? Peníze. Ku podivu, je to tak. Není se co divit, samozřejmě bodů máte v této chvíli zdaleka nejvíc. Tak poznejte město, anebo N na konci, na začátku. N a vezmem to na konci za 5000. Hydroxid sodný. Jak se jinak řekne? Natron. Pavle? N na konci i na začátku za 4000. Množství získané nad původně uvažovaným. Michal? Nadplán. Nadplán, ano. N na konci, na začátku za 3000. Místo posledního odpočinku Komenského. Pavel. Nárden. Nárden. Ano. N na konci i na začátku za 2000. A teď mi řekněte, jak se jinak řekne alkaloid tabáku. Pavel. Nikotin. To byl fofr zase. Pavel z toho vyšel vítězně, má nejrychlejší zápěstí, to je evidentní. N za 1000. Část atomu. Pavel. Neutron. Budeme muset asi vyměnit potom tlačítka, budou značně opotřebovaná tím vaším datlováním, ale má to úspěch, koukám. Pavle. Prémie, N. Tkanina na potápěčské obleky. Je neopren. Je neopren. Takže do čtveřice můžu hádat? Zkuste. Já bych řekl body teď. Těsně vedle. Netrefil jsem. No, nevadí. A přitom bodů bychom mohli dávat hodně. Jsou v zásobě. Budeme poznávat město. Nechali jste si to nakonec. Taková lahůdka. Takže Pavle, za kolik začne? Za 3000. Tady se mimochodem teď rozhodne mezi Vladimírem a Michalem o druhém postupujícím. Takže pozor. Město v severních Čechách na Labi, od pradávna osídlené s domským pahorkem jako střediskem. Roku 1836 zde zemřel Karel Hynek Mácha. Pavle? Litoměřice. Ano, Litoměřice. Poznejte město za 1000. Tak tohleto je okresní město na jihu Čech, na Vltavě, zapsané ve světovém dědictví UNESCO. Je někdejším sídlem Vítkovců a Rožmberků, rozsáhlý zámek se slavným maškarním sálem. Opět Pavel? Samozřejmě Český Krumlov. Samozřejmě, správně. Poznejte město za 2000. Lázeňské město v Jihomoravském kraji, významně přestavěné Dušanem Jurkovičem, známé léčivým pramenem Vincentka. Pavel? Luhačovice. Ano, tak teď soupeřům moc šancí nedáváte tedy. Město za 4000. Město v Jihočeském kraji na Volince pod Boubínem je známé tiskárnou založenou roku 1484 a proslulými tisky jsou tam miniaturní korány. Ano, Pavle? Vimperk. Tak vaše znalosti jsou opravdu velice hluboké a jsou také dobře oceněny. Máme za 5. To je poslední možnost, a už jsem chtěl říct, která by mohla rozhodnout o druhém postupujícím, ale už je rozhodnuto. Byla to cihlička, čili Pavel už si teď jenom pohraje s poslední prémií. Město na západě Čech se šikmou věží. Roku 1431 zde pod vedením Prokopa Holého husité porazili křižáky. Domažlice. I tohle jste věděl. A i tentokrát si vezmete... Peníze. Peníze. Chtěl jsem to slyšet od vás. Bylo to ovšem jasné. Kolo bylo v podstatě sólem pro pana Pavla. Jako druhý se vyvezl do toho druhého kola pan Vladimír se 6000. Pan Michal bojoval, ale to zápěstí bylo tentokrát, nepochybuji, že byste spoustu odpovědí také znal, ale zápěstí bylo tentokrát rychlejší u pana Pavla. Ten jeho způsob je opravdu zajímavý, to byste si měl nechat patentovat. Ale musíme si nechat zpevnit tlačítka, to je evidentní. Michal tedy 3000, bohužel je to až třetí místo. Pan Pavel má 46 000 bodů a 5 prémií k tomu.
Ti z vás, kteří naši soutěž sledujete pozorně, mi dáte určitě za pravdu, že přestože na začátku druhého kola vede pan Pavel nad panem Vladimírem o rovných 40 000 bodů, nemusí to vzhledem k charakteru toho duelu až tak moc znamenat. To všechno se může změnit. Každopádně panu Pavlovi ten náskok zaručuje první výstřel v duelu. Prosím. Za 16 000. Uveďte příjmení britské princezny Diany za Svobodna. Asi nespomenu. Spencerová. Vladimíre? Za 20. Uveďte jméno herečky, která ve filmu režiséra Václava Vorlíčka Kdo chce zabít Jessie hrála postavu z titulu filmu. Olga Šoberová. Olga Šoberová, ano, správně. No a prosím, a je to skoro srovnané. Pavle. Za 14 000. Který náš jazzový hudebník natočil desku Status Quo Vadis? Zkusím Stivína. Zkusil jste ho dobře. To je zajímavé. Vy, ty vaše zkoušky většinou vycházejí, no? Tak proč ne, Vladimíre? 22. Ve které jihoamerické zemi je hlavním městem Montevideo? Paraguay? Uruguay, je to. Pavle? Za 18. Jak se jmenuje druhé největší jezero Severní Ameriky? Napovím, že největším je Hořejší jezero. Ontario. Ne, teď vám to nevyšlo. Huronské. Vladimíre? Tak si to dáme za 30. Poustevník svatý Prokop založil v roce 1032 benediktínský klášter, jenž byl střediskem slovanské liturgie a kultury. Na kterém místě to bylo? Nevím. V Sázavě. Pavle, prosím. Za 12 000. Co v češtině znamená slovenské slovo hydináreň? Drubežárna. Ano, to je drubežárna. Za 28. Představitelem kterého uměleckého slohu je italský stavitel a sochař Filippo Brunelleschi? Řekl bych baroko. Netrefil jste bohužel, renesance je to. Pavle? Za 11 000. O kterých stromech hovoříme, řekneme-li černá, vejmutovka, kleč? O borovicích. To je samozřejmě borovice. Soupeř? Nezbývá, než zariskovat 70. V českém filmu Valčík pro milion z roku 1960 zazněla i píseň Babičko, nauč mě Charleston. Která zpěvačka byla interpretkou té písně? Tak to si nevzpomenu, to mi byly 2 roky. Tak to já si pamatuju. Už mě bylo víc. Edita Štaubertová to byla. Za 10 000. Roku 1898 založil švýcarský hotelier César, a teď doplníte určitě správně příjmení, v Paříži první z hotelů této luxusní řady. Jeho jméno se stalo synonymem elegance, vkusu, životního stylu. Doplňte příjmení podnikatele, které je zároveň jménem hotelu. No, to nebude tak jednoduchý. Hilton? Ne, byl to César Ritz. Za 40. Jakým účelům slouží nyní Pražský palác Straků na Maltézském náměstí od roku 1912 Dejlův ústav slepců? Řekl bych Strakova akademie, úřad sídlo vlády. To ne, to není ono. Je to konzervatoř, máme 3 minuty do konce teď. A Ladičská škola Jana Dejla. 9 tisíc. Ano. Proč některé ryby při rychlém pohybu přitlačují ploutve k tělu? Asi kvůli aerodynamice, aby neměli takový odpor. Ano, aby zmenšili odporovou sílu. Správně, Vladimíre? 32. Doplňte moudrost Stanislava Jiřího Lece. Jinak voní seno koním a jinak? Že vy jste nebyl na seně, už ani nepamatujete. Jinak voní seno koním, jinak zamilovaným. Pavle? Za 8 tisíc. Uvidíte křestní jméno herce egyptského původu Šarifa. Omar Šarif. Ano, to je Omar Šarif. Vladimíre? 7 tisíc. Máme 2 minuty do konce.
V roce 1976 natočil Jiří Menzel úspěšný film, ve kterém postavu dědy Komárka stvárnil Josef Kemmer. Uveďte název filmu. Na samotě u lesa. Ano, samozřejmě. 6000. Ve kterém pohoří leží Andorra? V Pyrenejích. Je to v Pyrenejích. Vladimíre? 43. Původně korunovační město francouzských králů východně od Paříže se honosí krásnou gotickou katedrálou. Jak se toto město jmenuje? Remeš. Je to Remeš, výborně francouzský. Reims. Za 5000. Jak se nazývá prokrvená a inervovaná blána na povrchu kostí? Příšerná bolest, když vás bolí o kostice. Zánět o kostice. Třeba. Vladimíre. Tak těch 67. Minuta do konce při vašem rozhodnutí. Jak se jmenoval milovaný kůň Alexandra Velikého? Bucefal. Ano, Bucephalos, Bucephal, Bucephal. Ano, zahynul při tažení do Indie. Pavle. Za 4000. Smlouvy o společné agresi proti demokratickým státům mezi Německem, Japonskem a Itálií se říkalo OSA, doplňte tři slova. OSA, Berlín, Řím, Tokio. Úplně přesně. Vladimíre? 64. Ve kterém románu Stefana Zweiga vystupuje poručík Anton Hofmiller? Je to román s názvem Netrpělivost srdce. Pavle. 24. To bude asi vaše poslední šance. Jak se jmenuje prvorozený syn zpěvačky Lucie Bílé? Postačí křestní jméno. Filip. Ano, Filip. Byl jste věrný svému způsobu prezentace vašich odpovědí na poslední chvíli, možná těsně před vypršením limitu, ale i tentokrát se vám to povedlo. Takže druhé kolo skončilo pro pana Vladimíra, samozřejmě tedy jaksi v mínusu vzhledem k tomu, jak jste potom riskoval. Když se to jednou nepovede, tak už se to potom samozřejmě veze, když se to nestačí napravit hned. Panu Pavlovi se vedlo o hodně lépe. Vyhrál z 85 000 a ty si přináší také do směnárny, kde na něj ovšem ještě něco čeká. K sumě, kterou si dneska pan Pavel vyhrál, 85 000, přibylo opravdu hodně, protože minule byl náš šampion 100% úspěšný, takže suma, se kterou bude dnes operovat ve směnárně, činí 218 000 bodů. Takže samozřejmě držíme palce, ať se co nejvíc povede. Pojďme. 69 na liru. Tento jedovatý plyn vzniká při použití tetrachlormetanového hasicího přístroje. Používal se také jako bojový plyn. Uveďte jeho název, začínající na písmeno F. To nevíde. Flor. Ale to není. Není. Fosgen. Dál? No, hezky. 72 na rupi. Které těleso vznikne rotací čtverce kolem jeho úhlopříčky? Tak budou to vlastně dva kužely. Se společnou podstavou. Úplně přesně. Dva stejné kužele se společnou kruhovou podstavou, neboli dvojkužel. Tak, to bylo opravdu hezké a zasloužené body. Máte ještě 77 000, kam je investujete teď? Dáme to do libry. Udělal jste to dobře. Čekala tam na vás zlatá cihlička. A tentokrát jste vyhrál ještě víc než předtím, vzhledem k tomu základnímu kapitálu, s kterým jste pracoval. 149 000 zní vaše dnešní suma vítězná. A protože jste vyhrál, tak je tady hezká příležitost, abych se vás konečně zeptal na vaši vlastní činnost. Co děláte jinak, když nesoutěžíte u nás v Riskuji? Tak převážně v té naší firmě funguji jako lektor v kurzech obsluhy osobních počítačů.
takhle to je. To jsme rovnou mohli říct, že jste lektor obsluhy počítače. Ale to není tak jednoduché. Jiné věci, to je složitější. Ne. No a ty vaše znalosti jsou právě z toho oboru počítačů, ale to snad ani ne. Ne, to asi ne, ale já si myslím, že je to hodně o štěstí a zatím se mě drží a doufám, že se ještě chvilku podrží. No, já si myslím sice, že to je něco jiného, že ty vaše znalosti už jsou trošičku víc než štěstí, ale dobře. Každopádně poznamenal jsem si tady dvě cifry. Ty vás určitě budou zajímat. V případě, že byste teď v této chvíli skončil, máte 313,5 tisíce korun. Držíte se, doufám. No, ano. Pořád. A když půjdete dál, budeme dělit a dělá to v úvozovkách jenom 239 tisíc. Tak pro kterou z těch úžasných cifer se rozhodnete? Tak je to těžké rozhodování, ale rozhodnutý jsem, asi to není rozumné, ale půjdu dál. Tak jsem rád, že jste se takhle nerozumně rozhodnul. Těším se na vás. Díky a na vás samozřejmě také, přátelé drobného hazardu. Naschledanou.